Ela é deixa ali para a minha suporte. Aquele que aquilo que eu tenho que fazer, eu preciso do fogo. Aí eu vou mexer no fogo. Aí eu trabalho com trens de rodina, eu vou tirar fogo. Já se myslím, že furt jde. Třeba se dělat furt bále, kde se třeba něco jiného. Ale pak to je lepší to rozložit na hodinu a půl a hodinu a půl. Víš to zase natáč. Ale víš co, vole, máš to třeba to... den, vole, vyšlehne mi si to oběd, vole. Třeba dneska po obědu jsme lezli, vole, jako mrzí. Ale máš řečný, kdyby tu bylo 100 lidí a říkalo mu to takto. Já jsem si to skrupnul a nebylo to špatný, vole, tam pod tím kostelíčkem. A dvě hodinky v klidu. Výborný. To jsi taky po mně vyšel, ty kurvo, vole. Tak křiče, víš, vole. Čáša byl, vole, do Bechova hotovej, vole. Co tvá les, vole. Ty co to šel, vole. Kavo, já se na to vysedu, vole. Myslím si, že takovýhle nový trenér moje nemá. Otočím se, jdu zpátky, vole. Prostě, jak měl to, vole, padu, že tam tu padu už lehne, že to prdeli. Na tímačka to je... Můj názor.